Dneska jedeme, makáme, jo? Tátka máš tam hodu? Máš, jo? A už tam jdeme, už tam jdeme. To je ono, pojď, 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 hezky. No není, to je moje. Běžte, si mačka. Dobře, a běžte do předu. Filipe, Filipe, zpátky, pojď. Pojďte, každé jednoho, každé jednoho. Dopředu, Filipe osmičku, jo? Doma. A hlídej jí. Hejbem se, říkáme si o balón. Když to nemá komu dát. Dobrý, Piro, pojď, jedem, jedem. Filipe, Máš balón!
Supra, třeba! Dobře, to je ono, tlačíme! Vystřel, Kevine. Vystřel. Kopni, tak. No, vidíš to. No, Jirko. Ne, nic, stavej. To nebylo. Jdi po něm. Dobře. Hezky si, Rupe. Máš jedenáctka. Tamhle máte volno v druhé straně. A jdi tam zatím, ale... No vidíš to, vracej se! Dobře, Kevin, pojď, Ruzo, nespí! Ještě! No Jirko, teď byla tvoje šance!
Pěkně nahráli, tak, hezky nahráli. Tome, pojď odpočnout. Pojď! Filipe, nestůj. Pojď, pojď, jde nehora, Peťo. Daj se zrůkám. Tak Filipe, zaber, pěkně. Vidíš, že to jde. Dobře, Filipe. Filipe, pojď, Kubo, pojď. I tam po něm. Pusti to do vajně, Rudo. Modrý kopou. Tomáši, proč proti tomu balonu nevyběhneš? 3:12. To je strašně alibistický tohleto, ale. Rohy. Bílý. Rozběhnem to. Maka. Ty volná dvanáctka. No, teď si mě ještě... Rohy. Hezky, Tomáši, dobře se trochu. Zas to rozběhnem to, hejdem se tam. Můžeš, dobrý. Jdi tak na půlku. Tomáši! Tomáši, vyjdeš těho! Hezky! Zeniky! Urbi to! Kopaj! Hezky! A pojď! Uděláš ho, Kubo! Pozor, Filipe! Vidíš? Rychle! Tady máš zpátky, Filipe! Filipem! To je tvé, Filipe! Zaber, Filipe! A zakonči to, Tome, zakonči to! Pěkný gol! Pořád po něm, dětem, jak to vyšlo!
Filipe, to je dobrý. Jdeš to dopředu. Neboj! Dobře, Niky! Nezastavuj, Filipe! Dobře, Niky, to už jo. Pojď, pořád! Pojď ještě, Ružo! A zakonči, Tomáši, pěkný gol. Dobře si srovnal. Filipe, zaber! Zaber, Filipe! To je tvoje, nenej ho! Ještě! A vystřel pěkně. Dobrý. Zakončil jsi. Lajna, lajna, druhá. Jste polevili. Ztratíš balón a zastavíš. Kdo nedá, tak si dá pět řepí. To je tady na stranu. Ty se bál, tě. Já jsem myslel, že jsem nedal.